Vítejte zpátky. V tomhle videu budeme postupovat opačně. Dostaneme číslo, pro začátek třeba 53. To číslo budeme mít v soustavě desítkové a budeme chtít zjistit, o jaké číslo se jedná v soustavě dvojkové. Samozřejmě v předchozím videu, kde jsme postupovali naopak, když bychom využili, co jsme zjistili tam, tak můžeme hnedka napsat číslo, za kterým jsme začínali minule. Ale my bychom chtěli postup, jak to udělat, i když jsme předtím naopak nepostupovali. A tohle je příklad 1. Takže jak se to teda dělá? Napíšeme si číslo 53 a budeme postupně dělit se zbytkem dvojkou. Takže 53 děleno dvěma, to je 26 a zbytek je 1. A znova budeme dělit 26 dvojkou. 26 děleno dvěma je 13 a žádný zbytek není. 13 děleno dvěma, to je 6 a zbytek 1. 6 děleno dvěma jsou 3 a bez zbytku, 3 děleno dvěma to je 1 a zbytek 1, 1 děleno dvěma je 0 krát, ani jednou se nevejde do jedničky a zbytek je 1. Jsme na 0, skončili jsme a teď si můžeme přečíst výsledek. Ale důležité, ten výsledek čteme od spoda, to znamená takhle. 1, 1, 0, 1, 0, 1. Je to stejně, jak to bylo minule, nám to vyšlo? Doufám, že ano. Takže 1, 1, 0, 1, 0, 1. Jsme hotoví. A ještě jeden příklad. Třeba příklad 2. A tentokrát budeme převádět číslo 22. Desítkové soustavy se rovná v soustavě dvojkové. Tak a stejně jako předtím napíšeme si to číslo a budeme je postupně dělit dvojkou. Takže 11, zbytek 0, 5 a zbytek 1. 2 a zase zbytek 1, 1 a zbytek je 0 a 0 krát a zbytek je 1. Takže zase výsledek si přečteme takhle od spoda a je to 1, 0, 1, 1, 0. To znamená stejně jako v předchozím videu. Už tehdy jsme to udělali správně, tohle může taky sloužit jako zkouška. Což je rozhodně dobrý nápad. Když převádíte jedním směrem, zkuste si to i druhým, jestli vám to vyjde. A ještě jedné věci si stojí za to všimnout. Když máte číslo dvojkové v soustavě, a podíváte se na jeho poslední číslici, tak si všimněte, když je to číslo liché, tak poslední číslice bude vždycky jednička. Protože vlastně to číslo vzniká tak, že jsou to jakoby násobky, je to součet mocnin dvojky různých, to znamená 2 na 5 plus 2 na 4 plus 2 na 2 plus 2 na 0 třeba. Vlastně všechny násobky dvojky jsou sudé, to znamená, abychom dostali liché číslo, tak potřebujeme, no, jeden násobek, jedna mocnina dvojky sudá není, to je 2 na 0. Každé číslo na 0 je 1, to je liché. Takže to liché číslo tam dostaneme jedině tak, že použijeme 2 na 0. V sudém čísle vždycky poslední číslice v zápisu v dvojkové soustavě bude nulová, jak můžete vidět tady. A to platí obecně. Evidentně. A v příštím videu se podíváme na desetinná čísla a možná ještě předtím na záporná čísla v dvojkové soustavě.